Tahle malá věc, pojďte blíž, jak to líp vidíte, to je keyframe. A právě pomocí keyframeů můžete udělat například takovýhle zoom, který jste právě teď viděli. Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u nového videa. V dnešním tutoriálu vám ukážu, jak můžete pomocí keyframeů vaše videa trošku ozvláštnit, v některých případech třeba jako lehce vylepšit, ale spíš obecně udělat zajímavější pro lidi, kteří se na to video budou dívat. Představte si, že budete dělat video jako já. Jo, to znamená, jste sami, máte kameru na stativu a pokud ten záběr, který natočíte, tak budete v tom videu mít po celou dobu stejný, nebude se nijak měnit, tak věřte tomu, že po nějaký chvíli, a ta chvíle bude fakt rychlá, to začne lidi nudit. To znamená, vy to potřebujete něčím rozstřelit, potřebujete jejich pozornost. A takovýmhle rozstřelením může být například nějaký ten zoom in, zoom out, nebo nějaký pohyb kamery ze strany na stranu, nebo nějaká rotace, prostě něco, co se vám tam zrovna bude hodit a bude jiný než ten statický záběr. A tohle všechno vy můžete udělat v postprodukci. Já stříhám videa v Adobe Premiere Pro, ale ten princip používání keyframeů si myslím, že je jako stejný, ať už stříháte ve Final Cutu, v DaVinci, nebo právě třeba i v té premiéře. Možná potom nějaký nuance se lehce mění, ale ten základ, co se vlastně s těma keyframeama děje, co ty keyframey jsou a jak ovlivňují to video, tak si myslím, že je stejný. Pokud se pletu, napište mi do komentů, jak to vlastně teda je, ale myslím si, že ten základ je prostě stejný. Takže pojďme si otevřít premiéru a ukázat si, jak si keyframeama v nějakém základu můžete pracovat. V základu říkám z toho důvodu, že nepůjdeme tady úplně do nějakých jako hlubokých detailů, co vy všechno tam můžete udělat. Je to fakt základ pro lidi, kteří třeba se mě občas ptají, hele, jak děláš takovýhle jakoby přiblížení, jak děláš tohleto. Protože jsem si uvědomil, že spoustu věcí já už dneska dělám automaticky, nepřemýšlím nad něma a když to potom třeba někomu vysvětluju, tak on se tady nad tím pozastaví a já si říkám, tyhle, jak je možný, že se tady nad tím pozastavil. A je to z toho důvodu, že já už to mám nějak jako zaběhnutý, zautomatizovaný a tak dále. Ale je spousta z vás, kteří tohle třeba neznají, tak pro vás to může být třeba užitečný. Já mám připravený záběr, který je z předchozího videa. Pokud jste to video ještě neviděli, tak ho najdete tady nebo v popisku. Dozvíte se v něm, proč skoro víc jak měsíc nebylo video, skoro víc jak měsíc, tyhle, já jsem zase jako expert na mluvu dneska, prostě proč dlouho nebyly videa, tak to najdete v popisku. A tohle je typicky záběr, kde já jenom sedím a mluvím. Takže potřebuju to nějakým způsobem rozstřelit, udělat tam nějaký buď tvrdý střihy, jo, že to jenom prostě jako takhle tady střihnu, jo, a dám si tady v této části, tak jak máte scale, tak si tam dám třeba 130, jo, a potom to vypadá tak, že to odskočí zpátky na těch 100%. Vypadá to trošku, jako by to byl jiný záběr, respektive třeba jiný jako objektiv, blablabla. Tohle to se dá samozřejmě taky použít, ale tady vůbec nepoužíváte ty keyframey, protože tam není nějaký ten jako zoom, nějaký ten pohyb. Když si to povracím a uděláme si tu variantu, že chceme, aby tam bylo právě to přiblížení, tak když máte označený ten záběr a jste v té části, právě kde je scale, tak ve chvíli, kdy chcete, aby tam byl celý ten pohyb toho přiblížení, tak musíte kliknout tady na ty stopky. Když na ně kliknete, tak se vám tady na té časové ose udělá keyframe, udělá se vám tam bod. To znamená, keyframe je bod, který obsahuje nějakou hodnotu. V tomhle případě obsahuje hodnotu scaleu 100, jo? Dejme tomu, že to je prostě 100%. A my chceme, aby se nám to přiblížilo o 30%, takže když se posunu dál a kliknu si tady na tu hodnotu, napíšu tam 130, tak v tu chvíli vidíte, že se tam hodil další keyframe, další bod. Takže když to teďka pustím, tak voilà, máte tam ten zoom. Jo? Naopak, kdybych chtěl zoom out, tak když jsem tady dál na té časové ose, tak když si kliknu tady na tady ten keyframe, který je v této části, když se na ně najedu, je tam add keyframe, přidat keyframe, tak se mi tam hodí zase s hodnotou 130 a když to chci oddálit zpátky na těch 100%, tak se posunu a kliknu si tady na 100, nebo změním tu hodnotu na 100 a mám to odzoomovaný. Takže když to pustím, tak se mi to plynule hezky zoomovalo. A tohle to je vlastně kouzlo těch keyframeů. To znamená, vy, když budete používat keyframey, tak si můžete v úvozovkách naanimovat nějaký pohyb. Jo, a tohle to potom funguje napříč celou premiérou. Všude, kde máte takhle ty stopky, tak vy si můžete ty keyframey používat. A podle toho, jak budete ovlivňovat ty hodnoty, tak se vám ten obraz bude prostě měnit.
Dám příklad, když bychom se teďka vrátili zpátky třeba vyloženě na 150, jo. Počítejte s tím, že když budete zoomovat, takhle přibližovat do toho záběru, tak samozřejmě ztrácíte kvalitu. Jo, já třeba natáčím ve 4K, takže dejme tomu, že kdybych to potom exportoval ve Full HD, tak se to nějak jako zkousnout dá, ale já exportuju zase ve 4K, takže tam o tu kvalitu přicházím, ale pokud to není jako úplný trash a nejdu na nějakou jako úplnou hranu, kde by to potom zůstalo na té hodnotě, tak mi to je prakticky jedno, ale počítejte s tím, že takhle prostě přicházíte o nějaký data, o nějakou kvalitu. No a dejme tomu, že bychom tady třeba chtěli mít, jak já mluvím, takže by ten záběr se hýbal ze strany na stranu. No, takže já třeba hnedka tady nad tím mám position, takže když si tady dám zase ty stopky, tak se mi tam hodí ten keyframe, posunu se takhle dál a posunu si ten záběr prostě do strany a když to potom pustím, tak najednou vidíte, že tam je takhle hezky ten pohyb. Můžete si takhle uměle tohleto vytvořit, jenom počítejte s tím, že to prostě jako digitálně udělaný, takže to nebude vypadat, když to máte potom třeba nějakým slideru, kdy se vám potom spoza toho objevují nějaký věci. Jo, a takhle úplně stejně jednoduše to můžete používat u všeho, kde ty stopky jsou. Jak jsem říkal, dneska nechci jít úplně do nějakého detailu, co vy s tím dalšího můžete dělat, jak to ještě vylepšovat. Tohle je prostě úplný základ, který si myslím, že na začátek stačí. Pokud by vás zajímalo něco jako detailnějšího, co s těma keyframama jde dělat, jak je upravovat, aby ten pohyb byl třeba jako zajímavější, nebo když máte třeba ten zoom, tak většinou třeba jste si mohli všimnout takový jakoby přechodů mezi jako záběry, že se třeba něco rychle přiblíží, tak schválně, když to dám tady, tohle to si smažu celý a tady si dám 150, ale chci, aby to byl fakt jako rychlej, úplně jako zoom, takže se dám raz, dva, tři, čtyři třeba framey jenom. Jo, takhle prostě rychlý jako při zoomování, tak můžete vidět, že to jako není úplně blbý, ale když by to mělo být jakoby reálný, že se tam třeba jakoby přiblíží ta kamera fyzicky, že to není jako zoom, tak by tam byl takzvaný jako motion blur, bylo by tam nějaký jako rozmazání. A i to všechno jde samozřejmě v Premiere dělat. Ale o tom dnešní tutoriál není, to si můžeme ukázat třeba někdy jindy, takže jak jsem říkal, napište do komentu, jestli chcete takovýhle nějaký propracovanější tutoriál. OK, to je teda z dnešního tutoriálu všechno. Já děkuju, že jste dokoukali až sem. Jestli se vám to video líbilo, tak ho podpořte lajkem. Klidně dejte i vidět, jestli používáte keyframe nebo nějaký věci, jak ty videa takhle s nějakým způsobem ozvláštnit. Tohle je tak fakt jako první krok, co vy můžete udělat. Samozřejmě jde dělat spoustu víc věcí, blablabla, ale tohle je úplný základ. Jestli vás i baví můj obsah, moje tvorba, a ještě jste si neklikli na odběr, klikněte si na odběr, zapněte si upozornění a díky tomu se uvidíme u dalšího videa. Čus!